R9 je pryč. Dokážete ho vysledovat? Ano, myslím, že to dokážu. Sestav tým, máme práci. Slyšíte to? Musíme odsud hned zmizet. Možná bych měl nápad. Jsme docela dobrý tým. Potvrzuji. Můj přítel robot. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Náměsíční Roland. To byla ale dřina. To byla. Skoro jsem si zavařil lžíci. A mé válce jsou... Rolíku, zastav! To bylo teda ofous. Málem si zboural plot. Jejda, nezlob se, Bořku. To je dobré, nic se nestalo. Řekl bych, že už je na čase, abychom skončili. Už jsme všichni unavení. Já bych mohl spát celý týden. Já měsíc. Dva měsíce. Já rok. Já dva roky. No tak vy dva, přestaňte se pořád dohadovat. Promiň, Bořku. Ještě to hledáme okolo výkopu. Mohl by tam přece někdo spadnout. Baba, máš babu, Lůďo? Jejda, baba. Nechytíš mě? Och ne, myslím, že nechytím. Béďo, musíš jezdit pomaleji. Omlouvám se, Týno. Bába, máš babu, Týno. Ne, já ne. Já totiž musím jít domů. Teda šla bych, kdyby byl Bořek tady. Je už dost pozdě. Ahoj, Týno. Už jsme tady. Ano, a pěkně utahaní, jak to tak vypadá. Ano, to jsme. Dneska to byl moc dlouhý den. Byl to ten úplně nejdelší, nejdelší, nejdelší. Dobré ráno, Vespolek. Ahoj, Micko. Ahoj, Týno. Co nás dneska čeká za práci? Počkej, Julčo, jen zaběhnu do kanceláře a přinesu rozpis. Jsem tak ospalý. Já chci spát. To bych spal. Ahoj, Hugo. Podívej, Václave. Kam se mám podívat? No tohle. Spám. Takže, Maxi, je čas dát se do práce. Pojeď, Rolande.
Dokážem to spravit? Jasně, dokážem! Rolíku! Rolíku! Rolande! Rolande! Poslyš, Týno. Ty jsi poslala Rolanda pracovat? Ne, proč? Ale nikde tu na dvoře není. To je divné. Ptáčku? Cože dělá? Kdeže je? Co se děje, Béďo? Ptáček říká, že Rolík jede a přitom spí. Tak srovná celé město na placku. Válcovat. Válcovat. Takže bychom ho měli probudit dřív, než bude pozdě. Honem, Béďo! Ne, ne, počkej, Bosku. Víš, jak by se Rolík polekal, kdyby se probudil tak daleko od místa, kde usnul? Není to tak jednoduché. Musíme ho dostat nějak zpátky dřív, než se probudí. Správně. Radši se rozdělíme a tak ho líp najdeme. Tu máš, Týno, vezmi si to. Musíme být ve spojení. Dokážem ho najít? Jasně, dokážem! No, snad. Můžu to zvalcovat. Najdeme ho snadno podle nepořádku, co za sebou zanechal. Koukni na tu lampu. Rolík převálcoval, co se dalo. Rolíku! Rolíku! Šš, Týna říkala, abychom ho nevzbudili. To je pravda. Rolíku! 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 Rolande! Rolande! Neviděl jsi náhodou Rolíka, Václave? Je na dobro ztracený. Ani mi to nepřipomínej. Skromně ráno rozjel na placku. A kterým směrem jel? Támhle tudy. A díky, Václave. Honem, Lúďo. Rychle za ním! Ahoj. Ahoj a nejezděte mu do cesty. Pro pána. Doufám, že se nic nestalo. Podívej, by... tamhle je. Cože? Kde? Všechno zválcuju. Všechno zválcuju. Ach ne! Plot pana Zázvorky! Válcovat. Míří přímo do výkopu. Jestli tam spadne, nikdy ho už odtamtud nevytáhneme. Co budeme dělat? Přemýšlej, Béďo, přemýšlej! Já přemýšlím. Mám to. Bosku, co to provádíš? Udělám most, možná. Válcovat. Doufám, že bude most silnější než ten plot. Nemůžu se na to dívat. No, Rolíku! Ano, dokázal to. Týna? Poslyš, Týno, našli jsme ho. Chci, abyste s Lúďou okamžitě přijeli k panu Zázvorkovi. Dobře, Lúďo, ještě trochu blíž. Válcovat. Jenom opatrně, Bosku. Dobře. Zavez ho zpátky, Lúďo, hezky, jemně. Já chci válcovat. Jsem tak utahaný. Řekl bych, že já taky. Bosku, nemůžeme Rolíka najít. Pššt. Rolík, hurá! Co? Ahoj, Vespolek. Je čas vstávat, co? Kamarádi, to jsem se ale krásně vyspal. Tak, Maxi, pojď. Věřila bys tomu, Julčo? Max usnul. Julčo? Lúďo? Béďo? Tak tady. Jeden, Bosku, dokážeme všechno spravit? Bohužel ne, Rolíku, aspoň ne teď. Jsem unavený. Uvidíme se zítra, Týno. Naschle, Bosku. Ahoj, Rolíku.
Ptáčku, co se to děje? Podívej se na ně, všichni spí. Přitom jsem to byl já, kdo si včera málem upracoval své válečky, tomu tady nerozumím. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.